Dobrý den, dámy a pánové. Já děkuju za pozvání a děkuju i za to, že jsme k té dnešní besedě zvolili tak závažné téma, jako je otázka ústavnosti Komunistické strany Čech a Moravy. Já bych vám chtěl říci především, že v současné situaci je to problém právní. Jde o to, abychom těch 22 let po listopadu využili toho, co nám ta listopadová sametová revoluce přinesla, ty nástroje, které nám dala, a abychom v rámci zákona a demokratickým způsobem postupovali proti extremistické politické straně, která je dokonce stranou parlamentní. Ta snaha vznikla v Senátu už někdy kolem roku 2004 a byla to taková snaha najít cestu, abychom si zodpověděli otázku, jestli ta strana působí v rámci našeho právního systému v souladu s ústavou nebo ne. A Senát parlamentu České republiky, celá horní komora to byla, nebyli to jenom jednotlivci, v roce 2008 v létě přijala usnesení číslo 511, já to říkám úmyslně, protože si myslím, že jednou to může být docela historický dokument, kde Senát parlamentu České republiky vyzývá vládu, aby nechala nezávislý nejvyšší správní soud prověřit, jestli Komunistická strana Čech a Moravy funguje v souladu s ústavou nebo ne. V podstatě to je proces, který od toho roku 2008 probíhá. Ten Senát v tehdejším složení vytvořil komisi, která se tím měla zabývat, a ta komise zpracovala jednu takovou zprávu, kde sebrala všechny symptomy a podezření toho, že KSČM porušuje ústavu. A pak ta komise začala se pokoušet s tím něco udělat. Podle zákona o politických stranách v podstatě je možné jakoukoliv politickou stranu buď to rozpustit, anebo pozastavit její činnost, pokud porušuje zákony a ústavu. Jestliže novináři a lidi obecně mluví o zákazu komunistické strany, tak je to termín, který náš právní řád nezná. Možná, že šlo nějakým administrativním verdiktem či aktem třeba prezidenta KSČM zakázat ještě někdy v roce 90, možná ještě v roce 93, že byl přijímán zákon 190-193 o protiprávnosti komunistického režimu. Ale dnes musíme vycházet z toho, jaké nám dává zákon možnosti. A podle tohoto zákona o politických stranách je k tomu rozhodování, jestli nějaká strana funguje v souladu se zákony nebo ne, příslušný nejvyšší správní soud, to je ten, co je v Brně. Často se říká, že to je záležitost soudu ústavního. Není. To je záležitost nejvyššího správního soudu, aby řekl, jestli některá partaj ústavní je nebo ne. My jsme měli možnost podle zákona zvolit dva subjekty, které to podají. Tu žalobu správní k tomuto soudu nemůže podat nikdo jiný, než buď vláda, nebo prezident republiky. My jsme zvolili vládu, poněvadž u pana prezidenta Klause jsme byli zpočátku přesvědčeni, že pan prezident Klaus takovou žalobu by nikdy nepodal. Proto jsme se tenkrát obrátili na vládu a
V podstatě jsme tlačili ze Senátu na vlády jak pana Topolánka, tak pana Fischera. A já jsem teda osobně velmi tlačil na dva ministry vnitra. To byl pan Langer, ale tomu to nijak nic moc neříkalo. A pak to byl ministr vnitra pan Pecina, tomu to neříkalo už vůbec nic. Takže jsme čekali na další vládu, to už je třetí vláda, která vlastně v době toho doporučení Senátu existuje, a to je tato vláda pana Nečase. A já jsem přímo vyzval pana premiéra i vládu, aby se tím zabývali, a ta naše komise zpracovala, pojď jsme viděli, že se nikdo k tomu nemá, tak ta naše komise zpracovala za pomoci advokátní kanceláře návrh správní žaloby. Tak jak to má být, tam prostě ten a ten, vláda České republiky žaluje stranu Komunistická strana Čech a Moravy, ulice politických vězňů a tak dále, s petitem, že by měla být pozastavena činnost KSČM. My jsme dlouho přemýšleli, jak ten petit sformulovat, jak vlastně na čem postavit tu žalobu. A myslím si, že ten hlavní prohřešek vůči zákonům, kterého se dopouští Komunistická strana Čech a Moravy, je porušování článku 5 Ústavy České republiky. Ten článek 5 je v naší ústavě poměrně ojedinělý, jiné země bývalého sovětského bloku ho nemají, a říká v podstatě toto. Součástí našeho politického systému mohou být pouze ty strany a hnutí, které odmítají násilí jako prostředek k dosažení svých cílů. To je velice důležitý bod naší ústavy. Poradcem toho našeho slovutného sboru, respektive ty komise v Senátu, která se tím zabývala ústavností KSČM, byl již zesnulý pan profesor Cepl. Jistě si mnozí z vás na něj pamatujete, který byl jedním z tvůrců ústavy. A on nám říkal, chlapci, my jsme tam ten článek 5 do té ústavy dali, poněvadž jsme věděli, že přijde doba, kdy u nás zase náckové a komunisti začnou vystrkovat rušky tak, abyste měli něco v ruce. A my jsme se toho chopili. My jsme prostě to bafli, ten článek, který tam byl, a na to jsme celou tu žalobu postavili. V podstatě je dokazováno, že Komunistická strana Čech a Moravy je stranou, která násilí neodmítá. Naopak, že násilí adoruje. Především už samotným svým názvem. Protože Komunistická strana Čech a Moravy, ona nevyjadřuje nebo neprosazuje komunismus křesťanský. Ona neprosazuje komunismus platonovský nebo komunismus židovských kibuců. Ona zcela prokazatelně i na svém 6. sjezdu, i na svém 7. sjezdu a v mnoha mezinárodních dokumentech dokazuje, že komunismus, který chce prosadit, je komunismus marxisticko-leninský. A komunismus marxisticko-leninský, jak víte, je komunismus, který považuje násilí za prostředek dosažení svých cílů, přesně v rozporu s článkem 5 Ústavy České republiky. My jsme ten návrh správní žaloby, o kterém mluvím, loni v létě dali této nové vládě pana premiéra Nečase, s tím, že jsme chtěli, aby vláda to vzala, nebo doporučovali, a aby ten náš tu naši žalobu použila.
A vláda se k mému překvapení se tím začala vážně zabývat. A loni v létě dala za úkol ministerstvu vnitra, aby na základě toho, co jsme tam poslali ze Senátu, vypracovala vládní návrh žaloby a dala na to termín, myslím, někdy do konce října minulého roku ministerstvu vnitra. Ministerští úředníci ten příkaz vlády nesplnili. Ti, kteří se tím na ministerstvu zabývali, zcela zjevně ten příkaz vlády bojkotovali, vybrali několik expertů, který byli vybraný tak, aby prostě ten návrh zazdili. To se prostě, tak se to dělá, že jo. S výjimkou jednoho, a to byl posudek pana magistra Mazela, to je mimochodem ten, co po něm teďka náckové vyjeli kvůli údajné podjatosti, kvůli jeho údajnému židovskému původu. Možná jste to chytili v novinách. Takže oni si to nechali vypracovat a řekli v podstatě, vládo, to nejde. Vláda ovšem neustoupila a v podstatě zásluhou dvou ministrů v té vládě a taky premiéra, čili Nečase, Schwarzenberga a Saši Vondry, neustoupila a dala znovu pokyn, aby byla tato správní žaloba vypracována. A uložila to ministerstvu spravedlnosti, ministerstvu obrany a ministerstvu zahraničních věcí, aby opět soustředila všechny ty hříchy, o které by se mohli opřít tvůrci této návrhu správní žaloby a které by sloužily jako důkazy proti komunistické straně. A v této fázi to nyní je na ministerstvu vnitra se znovu projevují tendence to zahrát do autu a splachnout to, aby se s tím nic nedělalo. Zatím ta vláda neustupuje. My se snažíme té vládě dodat odvahu. Ne, že bychom ji kritizovali za to, že to prostě tak pomalu. Prostě ta vláda má svých starostí dost, však vidíte, co se tam odehrává. Ta vláda sama sotva drží pohromadě. Takže takovým mírným tlakem se snažíme vládu přimět k tomu, aby tomu nejvyššímu správnímu soudu to dala. Teďka k tomu petitu, k tomu, co se navrhuje, jako aby bylo v rozsudku. Jak jsem říkal, je možnost podle právního řádu buď to nějakou partaji rozpustit, anebo pozastavit jejich činnost. Pozastavení činnosti je naprosto běžná agenda u celé řady různých pidí politických stran, kterou dělá ten nejvyšší správní soud, když třeba udělá špatně vyúčtování, tak prostě se pozastaví činnost a dokud to nenapraví. A já jsem samozřejmě dlouho si říkal, tak jaký pak pozastavení, když je to strana, která porušuje ústavu. Když někdo porušuje ústavu, tak prostě je to subjekt, který se dopouští zločinu, čili je to strana zločinecká. Ale taky jsem věděl, proto jsem si myslel, že by bylo prostě lepší rozpustit a jaký pak s tím caviky. Ale jako realista jsem se radil s několika ministry, protože my máme ve vládě, ale několik teďka máme členů vlády, asi 15, že? Co s tím udělat? A rozhodující pro mě bylo, že jsem byl nějak předloni na oficiální cestě v Turecku s Karlem Schwarzenbergem a ještě tenkrát žijícím Jiřím Dienstbierem. A tam jsem jim to vysvětloval a oba se shodli na tom, že
by bylo lepší jít na pozastavení činnosti. Že to prostě bude schůdnější, pač oni musí, ta vláda to musí schválit nadpoloviční většinou a tam je celá řada ministrů, kteří o tom nejsou přesvědčeni, že by se to mělo udělat. Čili zvolit tento mírnější postup. Bylo by to taky schudnější i pro ten nejvyšší správní soud, pač ten je neustále pod strašlivými tlaky politickými, ať je to soud nezávislý nebo ne, prostě každý soudce je pod velkým politickým tlakem. Takže vláda chce pozastavení do činnosti do odstranění nedostatků. A za nedostatky považuje sám název komunistická strana, už protože sám ten název, jak už jsem vysvětloval, prostě neodpovídá ústavě, čili do odstranění toho slova komunistická mluvnických derivátů toho slova z názvu, čili přejmenování a jasné zřeknutí se násilí marxismu, leninismu. Velice často slýcháme celou řadu výtek, co se stane, když bude přijato nejvyšším správním soudem toto řešení. Ta základní výtka je v tom, že oni se stejně přejmenují jako dělnická strana a znova budou mít novou partii a budou si tam hlásat, co budou chtít. Dokonce se mluví o mučednictví té strany a upozorňují se politické partaje, že to teda bude znamenat posílení levice a toho se zejména bojí ODS, jak jsem pochopil. Já si myslím, že žádné mučednictví nenastane. V okamžiku, kdyby se povedlo, aby nejvyšší správní soud skutečně nařídil to zmizení toho slova, tak to bude znamenat počátek marginalizace této politické strany. Protože to slovo komunistická, to je ten billboard, to je ten hlavní tahák, ten hlavní reklamní slogan. V okamžiku, kdyby nebyl, tak by velká část elektorátu, velká část voličů šla k nějakým jiným partajím nebo by volila jiné partaje, které nabízejí to rychlé řešení. Buď to k náckům, nebo k dělnické straně. V každém případě by to znamenalo oslabení té strany. Ale chtěl bych říct, že všechny tyto úvahy, co by se stalo, kdyby, není možné nadřazovat snaze o to, aby byla dodržovaná ústava. Protože v okamžiku, kdy velká politická strana, kterou komunistická strana Čech a Moravy je, porušuje ústavu, a to beztrestně, tak to vytváří stav právního nihilismu v zemi. Jak mají lidi dodržovat zákony, když vědí, že tady máme zákon 198-93 o zločinnosti komunistického režimu, tato strana se chlubí tím, že je následnicí KSČ a přitom to nikomu nevadí a nikdo nezasahuje. Čili proto mluvím o tom, že to je především problém právní. Co bude potom, komu to bude vadit ve volbách nebo nebude, to je podle mého soudu méně důležité, než to, aby u nás byla dodržována ústava. Hledat ty spojence v tom politickém životě je někdy dost těžké. Já například jsem zklamán z některých svých kolegů v Senátu z ODS, u kterých bych předpokládal, že jako vědí, s kým mají tu čest. Oni to vědí, ale pro ně je důležitější ten politický důsledek. Pro ně je důležitější to, že ať si klidně existují, ale za cenu toho, že je ta levice oslabená.
Bojí se například toho, že v okamžiku, kdyby byla ta strana přejmenována, tak by přestalo platit bohumínské usnesení ČSSD, že s nima nemůžou spolupracovat, což by bylo celkem logické. Že? Takže někteří moji kolegové z ODS dávají přednost tomuto stavu, že prostě tato strana existuje, poněvadž je to politicky výhodnější. A to já nemůžu připustit, protože si myslím, že je to taková základní bolest, kterou tady u nás máme, že jsme se s tou komunistickou stranou nevypořádali. Takže to je zhruba asi tak všechno, v jakém stavu je ta naše rvačka s KSČM. Oni cítí, že by mohli prohrát u toho soudu. A proto dělají chyby. Snaží se dokazovat svoji vlastní legitimnost tím, že se neberou se dvítky. Teďka to poslední kondolence pana předsedy Filipa do Koreje, to byl jeden takový důkaz. Oni se to snaží samozřejmě bagatelizovat, ale nejen oni, celá řada levicových intelektuálů u nás říká, teď to přeci byla jenom kondolence jednoho člověka, ale to není pravda, pan Filip není jeden člověk, pan Filip je předseda této strany. Ale toto jsou všechno právě ty důkazy, které teďka se sbírají už teďka na úrovni tří ministerstev, jak jsem říkal, které by měly sloužit k tomu, aby se ta žaloba mohla podat. Jestli ta vláda splní svou roli, nebo ne, nevím. Je tam několik ministrů, kteří to berou i osobně jako věc své prestiže, protože si říkají, v podstatě by to byl jaksi historický počin této vlády, kdyby po víc než 90 letech v českých zemích prostě komunistická strana zmizela alespoň formálně svým názvem. Tak já na tom tak spolíhám a snažím se ty jednotlivý ministry podpořit. Je to prostě taková neustálý boj s větrnými mlýny. Tak to je zhruba tak asi, co se týče toho, co jsem vám chtěl říci. Chtěl jsem vám prostě říci, že to neuslo, jenom že to je takový běh na velmi, velmi dlouhou trať. Možná, že by bylo lepší, kdybychom si o tom popovídali, protože jsem lecos nemusel vysvětlit dobře, anebo já do toho vidím a nevím, co je potřeba objasnit. No určitě, takže otevírám. Otevírám diskuzi a máme na ní poměrně dost prostoru, takže můžeme začít. Vy mám to si vybírat sám, nebo budete určovat ty? Já budu, když tak... Dobře. Ano, tak rozdělujte slovo, prosím, pěkně. Zdravím, sestra Mary Ostrava. Já bych se chtěla zeptat, co znamená slovo marginalizace. Asi to nebude všem známo. Jo, no, marginalizace znamená, že se dostanu na okraj politického systému, marginálně okrajový, a znamenalo by to, že by pravděpodobně vypadli z parlamentu. Já mám dotaz, co se týče podmínek toho rozpuštění jakékoliv strany tím nejvyšším právním soudem, když se projednávala právě to rozpuštění ty dělnické strany, tak jsem četl, že jakýchsi pět podmínek k tomu rozpuštění. Musí být splněny všech těch pět podmínek, nebo stačí jenom ta nějaká z nich? Já myslím, že jedna ta hlavní podmínka, která tam je, k tomu, aby ten rozsudek byl vynesen, je dokázat, že ta strana příslušná přímo ohrožuje demokracii v naší zemi. To se velice těžko prokazuje. Ale
nejsem si jist právě, že jestli to platí i pro komunistickou stranu a její pozastavení, poněvadž pro dělnickou stranu to platilo pro formu rozpuštění. To je tam mnohem přísnější forma. A nejsou v tom zajedno ani ti znalci, kteří to zpracovávají. Ale já si myslím, že ta podmínka hlavní splněná je. Já si myslím, že to, že tady existuje strana, která porušuje ústavu, která tady vytváří právě stav právního nihilismu, ohrožuje demokracii víc, než pár zpovykaných kriminálníků z dělnické strany, který někam hodí flašku s benzínem. Navíc ta dělnická strana je skutečně ta strana marginální, že jo, málo početná, v podstatě jenom hlučná, v politice toho moc neznamenající. Jak můžou víc ohrožovat demokracii než extremistická strana, která dokonce vlezla do parlamentu. Takže tohle to právě teďka zpracovávají právníci ministerstva spravedlnosti. Pan ministr spravedlnosti, jak jsem pochopil, je tomu nakloněn. Takže tohle to budou řešit. Není to tak jako u dělnické strany, že by to platilo, pač to je úplně jiný případ toho postihu strany. Až právě nějak ten druhý bod zněl tak, že pokud to nebezpečí hrozí, že musí hrozit zcela bezprostředně. Jako jo, to byla tam ta formulace jedna. Ano, no já si myslím, že bezprostředně hrozí strany. A nejen, že hrozí bezprostředně, ale že hrozí už celých 22 let. Takže to je věc jenom toho, jakým způsobem to dokáže ta žaloba. Kdo tu žalobu bude dělat, taky na tom hodně záleží, protože vláda jasně řekla, že ty důkazy mají sehnat i ministerstva, včetně ÚSTRu, dokonce i včetně BIS. A pak se vezme ten balík a dá se to advokátní kanceláři, aby prostě formálně to jaksi zpracovala. A uvažuje se o různých, dokonce se uvažuje i o zahraničních renomovaných advokátních kanceláří. Jedna z nich je, jméno se nějak mě vypadlo z hlavy, ale je to ta, co tady zastupuje zájmy americké firmy Westinghouse. Jo, ale já například by byl nejradši, kdyby tu vládu zastupovala advokátní kancelář Stanislav Němec, taková malá kancelář s mladýma lidma, který dělali tu naši senátní žalobu. V tom jako umějí chodit. A v každém případě vláda chce, aby to dělal profesionální tým advokátů. Pavel Široký, Brno. Vy jste říkal, pane senátore, že tím hlavním problémem je porušování článku ústavy, kde se zakazuje používání síly jako prostředku politického boje. Násilí. A já bych se, omlouvám se na přesnost, a chtěl jsem se optat. Tady tento problém vykazuje komunistická strana ve veřejně dostupných materiálech, anebo tento problém vykazuje pouze v interních materiálech? Vykazuje ve veřejně dostupných materiálech, poněvadž například dokumenty stranických sjezdů, především ze kterých vycházíme, to je ten 6. a 7. teďka bude v květnu 8. To jsou otevřené dokumenty veřejně přístupné a tam se o tom mluví. Ale nejsou to jenom sjezdy, jsou to konference na nejrůznějších úrovních, od okresních úrovní až po krajské. A také já bych řekl, nejkrásnější hříchy, ty jsme našli v těch mezinárodních konferencích, poněvadž komunistická strana Čech a Moravy se netají tím, že chce hrát frontmana mezinárodního komunistického hnutí. Někteří z členů KSČM vysoce postavených prostě sní o opětném vybudování kominterny. Kdyby to nebyl jako Sovětský svaz, který už neexistuje, ale nebyli by to ani kubánští komunisti, ani severokorejští a vietnamští a nevím kteří, ale byli by to právě čeští komunisti. Proto oni dělali, loni neměli, ale předtím každý rok dělali ty konference tady ve Vysočanech, tam v tom hotelu Olympic, že jo, kam zvali všechny ty nejodióznější komunistické strany světa. A v těchto těch dokumentech tam jsou opravdu parádní výroky. Měli tam šéfa, teďka už ho taky nějakým způsobem utřeli, jmenoval se Hasan Čarfo, ale jestli to byl
původem Arab, nebo kdo byl, a to byl šéf mezinárodního oddělení UVKSČM. Tak ty teda byly parádní, ty jeho výzvy teda k té světové revoluci a k tomu, aby ta dělnická třída už vzala tu věc do ruky a násilím svrhla ten buržoázní režim. Mimochodem, teďka to bude zajímavý, co bude toho k tom květnu, ať už jsou vypracovány materiály nejrůznějších křídel KSČM, a jak víte, nebo možná jste to zastihli, už paní Semelová z několika, paní Semelová je šéfka pražské organizace, to taky není žádná jaksi nulová běžná členka strany, tak ty už kritizují Filipa, že se odklání od marxismu, leninismu. Ale já to považuji za dost jako za takovej trik. Rozumíte, oni říkají, musíme se navrátit k marxismu, leninismu, jako kdyby se ho někdy zřekli. Nikdy se ho nezřekli, samozřejmě. Že jo? Ale to už je vnitrostanický boj, poněvadž Semelová se netají tím, že by chtěla být předsedkyní KSČM, vyšoupnout Filipa. A já to docela vítám, tady to stalinské křídlo, poněvadž se dá očekávat, že ještě před sjezdem v tom vnitrostranickém boji ještě vypustí celou řadu pěkných argumentů, které můžou být potom jako použity. Blíží se výročí února 25. To opět zase jistě budeme mít někde něco u Klementa Gottwalda, zase nějaký hezký důkaz se jistě dá dohromady. Dobrý den, já mám jenom takový malý dotaz. Já bych se chtěl zeptat, koho máte přesně na mysli pod označením nácci, jestli tím myslíte nějakou konkrétní organizaci nebo politickou stranu, anebo jestli to je spíš tak obecně. Děkuju. Já s tím nemyslím žádnou stranu. Já s tím myslím jaksi obecné projevy těch, kteří vyjadřují svoje mínění na nejrůznějších veřejných shromážděních. A ono se to dá těžko rozlišovat. Já třeba jsem byl v Novým Boru se podívat, když tam byli Vandasovci, když tam byly ty bouře proti Cikánům. No, já jsem stál u toho Vandase. Já si myslím, že prostě to, co měl, to byl projev čistě nacionalistický s výzvama k násilí. Takže si myslím, že ta dělnická strana, ta nová DSSS, nebo jak se jmenujou, je strana, která je buď to semi, nebo úplně nacistická, to nedovedu úplně odhadnout. Ale já se těchto těch nějak moc nebojím, já si myslím, že teď je možná větší nebezpečí toho hnědnutí politické scény úplně někde jinde. A to jako i v nejvyšších politických kruzích tohoto státu. René Fischer, Praha. Já mám k tomu jenom dvě poznámky. Mám k tomu trochu profesně blízko, k tomu, co jste říkal. První věc, příklad, který jste vlastně nezmínil, byť je to trošku jiný právní režim Komunistického svazu mládeže. Tam vlastně městský soud v prvním kole ten svaz zrušil. Ono je to občanské sdružení, to není politická strana, takže je to trošku něco jiného. Ale v prvním kole to rozhodnutí vyznělo tak, že se ten svaz zrušuje, s tím, že se řeklo, že skutečně ta jeho činnost přesahuje meze občanského sdružení, protože oni v podstatě měli politický program, který byl opravdu vyzýval k násilí, vyzýval k násilnému svržení tohoto režimu. Nejvyšší správní soud, pokud jsem správně informoval, to rozhodnutí na základě kasační stížnosti zrušil, s tím, že řekl ano, ta činnost skutečně v některých rysech přesahuje meze, nicméně přikládá se tomu příliš velký význam, protože je to, já nevím, 1000 členů, nebo kolik oni měli, několik set, poměrně malý počet, a v podstatě nemá to žádný nějaký větší význam. Oni pouze jsou, jak jste už říkal, hodně slyšet, ale ta jejich činnost nějak jako nemá nějaký praktický dopad, to nemá. To je jedna věc. A druhá poznámka, to je argument teda spíš, nebo ne argument, ale poznámka spíš mimoprávní. V podstatě úplně nejlepším způsobem, jak tedy zrušit komunistickou stranu, by byly volby, ve kterých by ta komunistická strana ztrácela svoje voliče a dostala se pod 5% hranici. Tam by jakékoliv právní problémy odpadly, protože by nemohli nic říkat.
nezískali si podporu, mají 4% a nedostanou se do parlamentu, ta strana by prostě skončila. Je pravda, že oni pokud získali pořád 12-13%, je to problém, i když si myslím, byť pomalu, ale jistě přece jenom ti voliči jim ubývají. Takže to je všechno. Tak k té první části toho vašeho vystoupení, to je skutečně tak, že skutečně oni nejsou politickou stranou podle zákona, i když ty mladí komunisti velice silně a úzce spolupracují s KSČM, ta třeba jejich časopis Mladá pravda, který už dlouhá léta vydávají, měl a pravděpodobně ještě má, ale už dneska tajně, redakci v ulici politických vězňů na budově ústředního výboru KSČM. V některých projevech soudruha Filipa dokonce, nevím, na kterém sjezdu se mluví o tom, jak podporuje i finančně KSČM tady toto občanské sdružení mladých komunistů. Takže potom je tam samozřejmě personální unie. To znamená, že členové vedení toho těch mladých komunistů jsou samozřejmě členové strany. Ten nejvyšší správní soud skutečně to rozhodnutí ministerstva vnitra zvrátil. To vím pro věc rozhodování o komunistické straně Čech a Moravy, to není zrovna nejlepší výchozí pozice, že se tak stalo. A k té druhé části toho, co jste říkal, to bylo vlastně takové tvrzení, které se objevuje velice často, že je musíme porazit ve volbách. Já si myslím, že by to byla ideální situace, kdyby se to povedlo, ale výhledově si myslím, že prostě to nemůže se v Česku podařit, protože komunistická myšlenka je věčná. Já jsem kdysi se setkal se soudrem Exnerem, který ještě byl komunistickým poslancem, na Palachovém náměstí. Tam měli nějaké shromáždění a mě to strašně dožralo, že ausgerechnet na Palachově náměstí tam komunisti demonstrují. A tak jsem tam šel a říkal jsem mu, pane Exnere, my vás stejně jednou zrušíme, jsem říkal. A on se na mě tak milé podíval a říkal, jíte pa ještě ti, a my komunisti jsme jako bodláči, nás vysekají a my znovu vyrosteme. A vždycky bude ve společnosti nějaká část elektorátu, respektive obyvatel, který budou právě vítat to rychlé řešení, to rychlé dosažení buď blahobytu, nebo rovnosti, nebo aspoň sociální spravedlnosti. Jestli bude 15% nebo 5% nebo 0,5%, tak to záleží na tom, jakým způsobem se ta společnost bude ubírat. A vzhledem k tomu, co se teďka děje v celé Evropě, ve světě, ke globální krizi, ta komunistická myšlenka bude mít stále jaksi větší podporu. A není pravda, že komunistická strana Čech a Moravy je gerontologický spolek. Není to pravda zejména teda v elektorátu. Tady nejde o to členstvo. I když je to pořád jako velice silná, myslím, asi 60 nebo 80 tisíc členů. Tady jde o těch 15% těch voličů, kterým ty hlasy dávají. A tam je čím dál tím víc mladých lidí, a my to sledujeme, chodíme i na ty shromáždění těch mladých komunistů. Takže tady je to závod s časem, protože to nebezpečí a ta snaha v této hospodářské situaci a sociální a politické, která tady je, aby ta strana se znova dostala k moci nebo se aspoň na ní podílela, ta je velice silná. A může ta snaha být úspěšnější a rychleji úspěšná, než to, že ten elektorát klesne pod těch 5%. Proto si myslím, že to je ohrožení demokracie, je potřeba postupovat podle zákona. Navíc, já to posuzuju i z mezinárodně politického hlediska, celou tuto otázku, právě proto, pro ty snahy internacionalizace, v tom bývalém sovětském bloku zůstaly dvě silné
komunistické strany. Všude se nějak přejmenovali nebo marginalizovali, nebo jak si se dostali do propadliště. A ty dvě strany se jmenují Komunistická strana Čech a Moravy a Komunistická strana Ruské federace. Pana Zjuganova. Tam je to ještě horší v Rusku. Tam už je v Dumě Komunistická strana Ruské federace druhou nejsilnější stranou. A říkat, například v tom Rusku musíme teda počkat, až teda je přestanou lidi volit, to je jako čekání na Godota. Já jsem byl teďka překvapen tím vzedmutím v Rusku, ale trošičku jsem zpozorněl, když jsem tam viděl ty obrovské plakáty v Moskvě, na té ulici bylo napsáno všechna moc Sovětům. A když jsem zjistil, že nejsilnější část těch protestujících proti Putinovi je Komunistická strana Ruské federace. A to, že KSČM tady je skutečně pátou kolenou pro eventuální zvítězivší ruské komunisty, což se nedá nikdy vyloučit, je velice nebezpečné. Už i tohle je potřeba předcházet s tím, že dostanou za uši dřív, než se něco takového uskuteční. Brian, já bych se chtěl zeptat, když je ten naše ústava v platnosti od roku 1993, proč se to rozpuštění KSČM řeší až v roce 2006? Děkuji. To bych taky rád věděl. Já v podstatě nevím, poněvadž já od roku od ledna 90 do roku 2000 jsem byl v podstatě, jsem tady nežil. Většinou jsem žil v Rusku, pak jsem tam dělal novináře. A jak se to tady vyvíjelo, jsem sledoval zpovzdálí, pač, abych pravdu řekl, jak mě to nějak moc nezajímalo. Já se nedívám na tu úplnou minulost tak kriticky, jako se na ní například dívá Josef Mašín, se kterým jsem několikrát na toto téma mluvil. Myslím si, že tenkrát po bitvě je každý pěšák chytrej. Ta hlavní chyba se neudělala v tom roce 89 nebo 90, ta se udělala právě v době, kdy se přijímala ústava a přijímal se zákon v roce 93 o protiprávnosti komunistickému režimu. To byla poslední možnost, kdy se to mělo udělat. A já jsem o tom mluvil i s panem prezidentem Havlem. Když jsme tenkrát podepisovali petici Zrušme komunisty, se jmenovala, to podepsalo skoro 100 000 lidí, tak já jsem taky byl za Havlem, nebo na nějakým sezení to bylo. A já jsem říkal, pane prezidente, podepíšete to? A on říká, já to podepsat nemůžu, protože já jsem je tenkrát nezakázal. A to jsem poprvé pochopil, že si uvědomuje, že to byla chyba. A pak jsem teda viděl Havla v jednom vystoupení v televizi, tuším, to byla Prima, který tak nějak zapadlo, já jsem si to bohužel nenahrál, ale velice přesně si pamatuju, co ten Havel říkal. Ten Havel tam v tom vystoupení říkal, my jsme si tenkrát mysleli, že oni se reformují a oni to neudělali. A existují-li validní právní důvody k tomu, aby byly zakázáni, tak ať jsou použity. Já jsem si ty slova toho Havla vzal jaksi k srdci a myslím si, že ty validní právní důvody právě je potřeba dát dohromady. Tam je tady celá řada brzd k tomu, aby se s tím něco udělalo. Je to především pan prezident, že u pana prezidenta se nedá předpokládat, že by něco dělal, až to několikrát deklaroval, že on teda není antikomunista, ale že je nekomunista. A zcela jasně z jeho kroků a z toho, jakým způsobem přijímal komunisty a jakým způsobem byl zvolen, je jasné, že ten do toho nechce jít a je objektivně vzato tou brzdou té definitivní dekomunizace. Potom
je velmi zajímavá role, role chartistů. Většina chartistů, a já se prostě ze spoustou jich znám dlouhá a dlouhá léta, prostě je proti tomu, aby se něco dělalo. Oni staví na tom, co jste říkal vy, je potřeba je porazit ve volbách. Já jsem měl asi před dvěma měsícema na Masarykově univerzitě v Brně na právnické fakultě takové klání, říká se to Masarykovy debaty, což je nějaký způsob převzatý z Ameriky, prostě mně se to hrozně líbilo. Tam se dvakrát hlasuje to publikum, udělá se téze a jeden je proti a druhý je pro. Teď se nechá hlasovat pro a proti o té tézi to publikum. My jsme měli tézi, jestli teda zakázat KSČM, nebo tak nějak to bylo. A bylo to zhruba 50-50. A pak po té diskuzi se hlasuje znova a vyhrává ten, kdo stáhne na sebe z těch dvou diskutujících nějaké hlasy. A já jsem tam diskutoval na to téma s panem Petrem Pithartem. Petr Pithart je můj kolega ze Senátu, že týkáme si a znám ho, jako řekl bych, už mnoho a mnoho let dobře. A on to projel. Ty studenti, jsme stáhli Petra Pitharta o 12%. To bylo hodně. A já nevím, proč to je. Já už jsem to několikrát říkal, dokonce jsem to říkal ještě i Jirkovi Dinsbírovi, kterým jsem seděl let, vlastně několik let do jeho smrti v tom zahraničním a bezpečnostním výboru. Vždyť vy vlastně se vystavujete velkému nebezpečí, že ty vaše odvážné činy a to jaksi lidský hrdinství v době té charty v těch 70. letech může být zapomenuto a dějiny vás hodí do jednoho pytle s komunistama všech ostatních mastí. A pochopil jsem, že i ten Jirka Dinsbír, i ten Pithart, jako, řekněme, jako dva ty vzory, pak jsou to moji kolegové, to v sobě nosí a já, jak teda oba mám rád, tak prostě vidím, že oni se stávají jaksi objektivní brzdou té dekomunizace, zrovna tak jako pan prezident. Takže těch samozřejmě brzd je daleko víc, že jo, ta početnost členů strany, to, že komunisti jsou teda ve všech ostatních partajích, nebo jenom v KSČM, těch důvodů je hodně, proto to jde tak stuha a proto si myslím, že je potřeba striktně se držet zákona a zákon se pokusit podržet. Stavem v naší společnosti. Nehraje? Za současného stavu nespokojenosti s naší politickou scénou lze očekávat, že příští volby zřejmě vyhraje ČSSD a stejně tak lze vidět, že voličská základna KSČ neklesá, spíš možná i narůstá. Tak já bych se vás chtěl zeptat, jestli máte obavu z toho, že dojde k tomu, že ČSSD vyhraje volby ještě větším procentem hlasů než třeba minule a společně s komunisty by tvořili nadpoloviční většinu a byli by ochotní s nimi jít do koalice a tím pádem by komunisti se dostali do vlády. Tak jestli z toho máte obavu a jak moc si vy myslíte, že je tohleto reálné? Děkuju. Tak reálné to samozřejmě je. Jak jsem řekl, je to ještě reálnější, kdyby ten soud je teda donutil se přejmenovat, tam by to, prostě to nebezpečí by dokonce ještě vzrostlo. Ale těch scénářů možných je celá řada. Nemusí to být právě nástup nějaké koalice KSČM, ČSSD s tím, že by měli nějaký ministry komunistický.
Já nevylučuji i scénáře zcela neočekávané, které by mohly vést i k neočekávané spolupráci, například TOP 09 a ČSSD. Ani takovou koalici si nedovolím nyní vyloučit. Já nejsem ani člen TOP 09, já jsem byl zvolen za TOP 09, ale jsem nezávislý, já jsem zcela svobodný a jako nezodpovídám žádné partaji. Ale tuto možnost nelze vyloučit. Bylo by to vlastně tímhletím způsobem jisté vyšachování KSČM ze hry. Pro TOP 09 by to mělo jednu velkou výhodu, že by mohla udělat Karla Schwarzenberga prezidentem. Jestli nebude přímá volba, kde moc šancí nemá, sám to přiznal, a bude volba nepřímá, tak se Schwarzenberg nemůže stát prezidentem, aniž by pro něj alespoň část sociálně demokratických poslanců a senátorů zvedla ruku. A takové věci se nedělají zadarmo, taková věc, jako je volba prezidenta, ta stojí politicky velmi cenný kapitál. A ten kapitál se jmenuje, my vám nabízíme ČSSD, abyste s námi šli do vlády a budete stranou vládnoucí. I takový scénář je možný. Já neříkám, že se to chystá, ale prostě po těch posledních událostech, které jsem viděl, včetně teda snahy pana Schwarzenberga, abychom nebyli vyšachováni z jednání o fiskální unii, například teďka řešení evropských otázek. Já Schwarzenberga velmi silně podporuju, protože nejen, že to byl můj kolega, seděli jsme spolu pár let v jedné kanceláři a mám ho rád, ale právě kvůli jeho mezinárodní politice, kvůli jeho politice k Rusku a kvůli jeho politice k Evropské unii. Takže když se rozhoduju, komu bych měl fandit ze dvou vysoce postavených politiků, jak to nebude pan prezident Klaus, ale bude to Karel Schwarzenberg právě kvůli jeho vztahu k Evropě. Možná jsou ještě nějaké jiné scénáře, ale tohle jsem chtěl říci, že i toto se může stát. Děkuji za odpovědi a už jsem chtěl. Dobře, děkuji. Mám Merku. Díky, já jsem Martin Pecka. Souhlasím s vámi, když jste hovořil o tom, že komunismus je věčný. Je tomu bohužel tak, a když si představíme, že předseda ústavního soudu je komunista, když si představíme, že předseda senátu je komunista, když si představíme, že nejžhavější kandidát na prezidenta soudruh Fischer je komunista, tak já se skutečně přikláním k tomu, co říkal kolega, že nejzdárnější scénář budoucí je ten, že při volbách nedojde k tomu, že komunisté budou mít pod 5%, budou mít daleko víc a sociální demokracie si už po druhý podíl moci, respektive vládnutí v této zemi nenechá vzít, skutečně zruší usnesení Bohumínského sněmu a my za několik let skutečně si sem naservírujeme dva komunistický ministry. Mám například třeba zemědělství a školství. To je jenom pro počátek. S tím v té souvislosti si dovoluji připomenout, že jsme tedy již tradičně komunistická země, že v roce 1948 jsme byli jediná země, která si opět demokratickým způsobem tedy zvolila svou komunistickou budoucnost. To jenom ještě trošku připomenutí. Já se skutečně modlím a moc vám přeju, abyste neutuchali a prosím za vaši sílu a nezdolnost, protože vy dozajista nehrajete za sebe a hrajete za pro budoucnost. Já trošku, dovolil bych si říct, že možná dost dobře vím, že mladá generace, mám teď na mysli dvacátníky, se polarizuje. A nakonec mi předřečníci tomu dali za pravdu, je skupina lidí, který stojí absolutně proti, a je velká skupina kariéristů, viz soudruh Fischer a podobně, kteří tuší šanci a ty šance si opravdu nenechají vzít. Čili občas sedím u volební komise a vždycky si přeju, už doufám, že to dneska nenadejde, ale u příštích voleb se obávám, že právě ještě u vámi zmiňované volby prezidenta obchodních vztahů
o volbě prezidenta, tohle teda bude ještě daleko zdůrazněno a obávám se, abych neměl pravdu. Děkuju. Já se obávám s vámi a všechno, co jste řekl, klidně podepíšu. Jedna věc tady mě vadí a překvapuje, protože ty elity národa v Česku, i když musí vědět, jakým způsobem se ta politická situace ubírá a bude ubírat, prostě mlčí. Dělat cokoliv s KSČM je skutečně boj s větrnými mlýny. A pokud by ta vláda měla tu odvahu dostat, aby potřebovala ten signál od společnosti. A ten signál od společnosti prostě není. Ty hlasy, které říkají, že, nebo respektive povyšují tu tézi o liberální společnosti a o svobodě slova nad nutnost obrany demokracie, ty jsou mnohem silnější. Jako kdyby ti naši nejen levicoví, ale i pravicoví intelektuálové nevěděli, co s tím. A dokud ten hlas nezazní, tak se tam můžeme my rozkrájet a může se celá vláda rozkrájet. Prostě to tomu soudu buď to nedá, anebo to u toho soudu prohraje. Ale to ještě neznamená, že se toho má nechat. Prostě je potřeba s tím dělat. Oni dělají jako věci, o kterých se moc neví, ale rozumíte, já dostávám každý týden nějakou výhrušku, že mě zabijou a pověsí na kandelábr. Takže oni vědí, že jim jde o hodně a počínají si v podstatě stejně jako ty náckové, když tadyhle se snaží zlikvidovat toho znalce jako pana Mazela tím, že teda říkají, že je podujatý, protože je to židák. Takže teďka budeme, bych řekl, v takovým dvojím ohni trošku ve společnosti, jak se bude ta situace polarizovat a budou se utávat opasky, tak vytáhnou jak ty hnědý, tak ty rudý. S tím, že teda ještě bych si myslel, že vlastně to, co se nazývá tím pravicovým extremismem, je potřeba minimálně v části té extrémní struktury rozlišovat, protože třeba dělnická strana, ta nemá s pravicí vůbec nic společného, to je prostě levicová partaj, zrovna tak jako komunistická. Takže to je jenom takový starý komunistický vynález, že se náckům a fašónům říkali, že jsou to pravičáci, ale nacisti přeci nebyli, to byli nacionální socialisti. Socialisti. Takže nepřestat, to je jediný. Možná, že takový ty kapičky, o kterých mluvíte vy, že se třeba jednou k tomu slejou dohromady. Já jsem teďka v poslední době vášnivý facebookista, poněvadž se tam hodně dozvím na tom Facebooku, jo, v té diskuzi. A tam tuhle tu polarizaci těch mladých sleduju. Od těch, který teda jako bojují za Occupy Wall Street a nový světový řád, což jsou v podstatě tvrdě levicoví a komunisty popichovaný samozřejmě snažení. Až zase na druhé straně po ty, který mají celkem jasno. On to říkal kdysi Adam Michník docela pěkně o demokracii. On říkal, že demokracie je vlastně jako děravá loď. A aby se nepotopila, takže je potřeba pořád tu vodu vybírat. A zrovna tak je to s tím soupeřením s komunistama. To je taky děravá loď. Prostě je to věčná věc a je pořád potřeba neustávat, aby ta loďka nešla ke dnu.
kvoušce, disko a tahokan. Včera já sdělovací prostředky podotýkám, nesleduji. Včera jsem zcela náhodou v rádiu slyšel, že soudruh Filip se chystá v čele delegace oficiální navštívit soudruha Čáveze. Není to náhodou nějaká slepovačka tý kominterny? No, já pokud já vím, tak mu to poslanecká sněmovna zatrhla a nikam nepojede, že? Ale myslím si, že tam hrály roli dvě věci. Jednak teda vůbec jako, aby nedošlo k té nemravnosti, že člen parlamentu půjde podporovat Čáveze. A potom hlavně to, že poslanecká sněmovna je pod tvrdým tlakem novinářů za to, že si poslanci jezdí na vejlety a ten tlak na to, aby ušetřili, tak tady se to hodilo, takže mu těch, já nevím, kolik to mělo stát, 700 tisíc, že jo, ten vejlet. Kolik? 4 milionů, to je jedno, no pár set tisíc, no, takže prostě mu to zatrhli, no. Škoda, že tam nejel samozřejmě. Zase by to byl hezký důkaz, no tak možná třeba příště. Jiří Navrátil, tohle to bude trošičku mimo pod témat tohoto večera, ale padla tady zmínka, že jsme jediný národ, který si zvolil dobrovolně komunistickou nesvobodu. To samozřejmě není vůbec pravda. V únoru zahájili komunisti občanskou válku, samozřejmě nevyhlášenou, ačkoliv vyhlášenou, když vyhlásili třídní boj. Co je třídní boj jiného než občanská válka? A vystoupili do ulic s ozbrojenými milicemi. Tak tady o nějaké demokracii nelze mluvit. Pokud jde o výsledky voleb, které byly samozřejmě ovlivněny tenkrát ještě přítomností cizích armád, které byly všude do kolečka dokola, tam oni zvítězili, ale neměli absolutní většinu. Neboli mluvit o tom, že jsme si dobrovolně zvolili tuto nesvobodu, nikoliv. My jsme prohráli tenkrát v občanské válce, prohráli jsme, protože jsme nebyli ozbrojeni a oni byli. Ano, já s váma souhlasím, že to taky, ono totiž, já si myslím, že není pravda, že náš národ nemá hrdiny, náš národ jich má mnoho, ale jsou to jenom hrdinové protikomunistického odboje, ale byli to naši rafáci a už to byli naši legionáři. To je prostě jenom vytváření takového zdání, že jsme ten národ beránků. Fakt je, že některé národy ovšem ten protikomunistický boj brali důsledněji. Já jsem velice často jezdil do Litvy, když ještě ten krejší prezident Landsbergis ještě nebyl prezidentem a snažil se osvobodit Litvu a vyrvat jí teda z područí Moskvy. A tam jsem se zabýval historií takzvaných lesních bratrů. Lesní bratři byli partizáni, kteří až do začátku 50. let bojovali proti NKVD. Mnoho jich padlo. Tisíce jich poslali do Gulagu a na Kolimu a na Sevsi. Ještě dodnes ty Litevci, tam ty staříčky a jejich potomci žijou na východní Sibiři, pak se ještě nemohli vrátit, nebo tam zapustili kořeny. Litva měla 40 tisíc mašínů. A my máme tady dva, nebo s Milanem Paumerem tři, plus ještě několik desítek, nebo možná stovek těch, který se začínají objevovat. Máme jich prostě míň, ale máme je. A to, že ty mašíny rozdělují společnost, to je taky důsledek té úmyslné indoktrizace. Prostě toho jedu, který komunisti cílevědomě vypouštějí, až oni falšují tu historii, se snaží, poněvadž jedině tím, že ji sfalšují, můžou ospravedlnit to, co se tady u nás odehrávalo. Tam
Já jsem se kamarádil vlastně v dlouhý léta s Milanem Paumerem. Chodil kam na kafe a prostě jsme byli přátelé a byl jsem taky na tom pohřbu v Poděbradech a to byl velmi rozhodující zlom, si myslím, protože tam půlka vlády tam přijela na ten pohřeb. Taky nemusela, vůbec se tam nemusel nikdo objevit, že? Od premiéra až po ministra zahraničních věcí prostě tam ta vláda přijela. Což teda je jeden z takových málo povzbudivých bodů v tom našem činění, když jsem viděl, že i ta vláda možná to myslí vážně. Naposledy jsem s Josefem Mašínem mluvil, když měl ctírat Mašín pohřeb v tom Clevelandu. Tak Saša Vondra jako ODSák hledal někoho, kdo by jako tam byl za tu topku, tak já jsem samozřejmě to uvítal a letěl jsem tam do toho Clevelandu. Řeknu vám, bylo to neobyčejně důstojné, celý ten pohřeb. A co mě teda na tom nejvíc potěšilo, že tam přijeli krajani ze všech koutů Kanady a ze všech koutů Spojených států do toho Clevelandu na ten funus. Bylo to prostě velmi, velmi důstojné. Takže možná, že se ještě spoustu věcí dozvíme, ono se tak dostává těžko na povrch, že jo? Všechny ty periodika, které se týkají třetího odboje, jako nejsou masový, to jsou všechno takové časopisy, které jako čte jenom pár lidí. A možná, že se třeba ještě teďka dozvíme něco z toho ÚSTRu, všechno vyleze, pokud vím, tak už je nějak asi 2500 žádostí na ministerstvu obrany, co se týče třetího odboje. Takže tam se možná překvapíme, kolik jsme těch mašínů měli. Takže ty mašiny se staly vlastně slavný tím především nikoliv ani snad tím aktem tady v Česku, ale tou úžasnou anabází, kterou dokázali probojovat tím, že se probili tenkrát do západního Berlína. To je právě problém té podivné občanské války, která začala v únoru, protože komunisti si představovali, že to bude občanská válka, ve které budou moct zabíjet jenom oni. A v okamžiku, kdy tedy byl někdo z nich zabit, tak jsou celý pryč a dokázali za ta léta indoktrinovat celý národ tak, že to dosud že to v něm dosud je. Prostě já bych to, co mašinové udělali, nedokázal. Asi bych nikoho nedokázal zabít. Nevím, já jsem si nevystřelil ani v pražském povstání. Ale je to tak, že je to naprosto nespravedlivé. Je to občanská válka, kde zabíjet smějí jenom jedna strana. A to hold v těch lidech je. No, ano, je to pravda. Pro mě je ten případ mašinů a toho jejich ozbrojeného zásahu a zabití je zcela jasný. Já jsem dělal v podstatě 14 let jsem dělal takovýto nedobrý řemeslo válečního zpravodaje a prošel jsem víc jak 20 různých válek a to zabíjení jsem prostě viděl hodně, ale vím zcela bezpečně, že existuje jedno železné pravidlo války a to je, když nezabiješ, budeš zabit. A oni skutečně byli v tom konfliktu, v té válce občanské, kterou vyhlásila komunistická strana svému vlastnímu národu. A oni kdyby prostě nezabili, tak by skončili jako pan Švéda a ostatní jejich kolegové. Takže až ta indoktrinace přestane jednou, tak možná, že se to posune ve prospěch jejich ocenění i u většiny národa. Já tomu věřím, že tomu jednou dojde.
Dobrý den, jak jste mluvil o tom, že ty komunisty volí mladí lidé, čím dál tím víc, čím by to mohlo být, nebude to i tím, jak se to učí ve školách, jakože se to spíš neučí, že se o tom moc nemluví, nebude to jeden z důvodů? Samozřejmě to je jeden z hlavních důvodů, je to, že výuka moderních dějin se prakticky u nás nekoná. To je jeden z velkých hříchů ministerstva školství, protože školství by mělo koncepce tak zásadních věcí, jako je výuka současných dějin, podporovat. Jediný, kdo to tady supluje, jsou nevládní organizace, což jako by zasloužilo aspoň podporu od toho ministerstva školství, ale ani tam žádná není. Mám tím na mysli například takový úžasný akce, jako dělá Karel Strachota, Jeden svět na školách. Nadělají prostě víc než celý ministerstvo školství, víc těch pár kluků a holek z Člověka v tísni, když ty filmy provítají a ty besedy dělají. A hodně jich udělal mimochodem i Milan Paumer, že jo, který chodil a ukazoval tu kulku, co měl v břiše, a tam vykládal dětskám, jak to bylo. Je to opravdu jeden z důvodů. Možná, že tam jsou ještě jiný důvody. Samozřejmě, já si myslím, že je to životní neskušenost a celá řada těch, kteří mladých lidí, kteří jako říkají, že budou volit KSČM nebo projevují sympatie, to jsou prostě hlasy protestní. Ve skutečnosti, jak si bych řekl, že nejsou jaksi vnitřně přesvědčení komunisté, ti mladí lidi, ale prostě tím způsobem projevují jenom svoji velice často spravedlivou nepřízeň k tomu, co je obklopuje. Já se sestřičce teda děkuju teda tady za ten přípodotek a následné vysvětlení panem senátem Štětinou. Já teda jsem Kim, jak už jsem se jednou uvedl, vedu středisko Bratří Mašínů, Praha 2, prosím. My jsme si vybrali Bratří Mašíny za vzor přímo dokonce. Mohu podotknout, že Mašínové byli skauti, na což jsem, nebo můžeme být všichni hrdí. Milan Paumer se stal skautem a složil svůj skautský slib do mé ruky. A to jako tady říkám, ne, že bych se chtěl vytahovat. Ale na těch školách, prosím vás, je to strašně důležitý. Já jsem byl na řadě škol s Milanem Paumerem. Setkali jsme se s fantastickou odezvou u mladých lidí. Kolikrát jsem si říkal, jestli bych nebyl užitečnější jako skaut, který chodí po školách mezi mladé lidi, než vůbec v tom skautu jakožto takovém. A závěrem byla vždycky dávána stereotypická odpověď. Ano, ale vy jste první, kdo nám to dokázali takhle vysvětlit a takhle říct. Já jsem měl tu výhodu, že jsem pracoval 11 let jako dokumentarista na úřadu dokumentace a vyšetřování zločinu komunismu, takže mě o komunismu nikdo nic nemůže, jaksi dost těžko se mnou může konkurovat. Jako. A opravdu to nebyly Mašínové jenom. Bylo to desítky a desítky lidí, kteří bojovali, jenže všechny jednoduše byly indoktrinovány STB, agenty STB, to jim tam donesli zbraně, třeba ještě výbušniny, no pak je všechny pozbírali a popravili je nebo je odsoudili na dlouhá léta. Pouze Mašínové, kteří dodržovali striktní konspiraci jako jediná skupina skutečně, měli tu nepředstavitelnou drzost, že se nedali dopadnout, že se nenechali popravit nebo zastřelit prostě na té své fantastické cestě Německem. To je to, co právě rozděluje ten národ. Kdyby byli popravení, no tak by figurovali mezi dalšími hrdiny, psali by se novinové články a tak dále. A nikdo by neprotestoval, nepředhazoval, že to byli vrahové a podobně. To potom parašutisti, kteří teda spáchali atentát na Heydricha, byli taky vrahové. Byla to druhá světová válka, ale komunisté vedli třetí válku prostě proti vlastnímu národu. Na čemž trvám prostě. Havu, domluvil jsem. My jsme mimochodem loni byli s panem Majšajdrem Kimem v Jizerských horách, poněvadž mezi skauty byli aktivní odpůrci komunismu, kteří
díky tomu přišli o život. Já nevím, jestli všichni znáte ten případ jizerských železnobrodských roverů. Pan Majšajder ještě objevil jednoho žijícího skauta v Železném Brodě, tak jsme ho byli navštívit. Já doufám, že už je taky mezi těma 2500 a kolika lidma, kteří se přihlásili. To byl případ, kde, myslím, on to přežil, tenkrát byl jenom raněn, ale ten přepad na tom Vlašském hřebení nad Souší, ten byl připravený, byla to provokace, myslím, že čtyři roveři tam přišli o život, takže i skauti. Já bych jenom navázal trošku na Kema. Ono pro případ, nebo proč vlastně je společnost rozdělena tím případem bratří Mašínů. Já mám také řadu přátel a nemusí to, a rozhodně to nejsou lidi, které bych podezíral ze sympatie ke komunismu a taky mají na činy bratří Mašínů poměrně rozdílné názory. Já myslím, že ten rozdíl tady je, nebo ty pochybnosti vyvírají z toho, že když si srovnáme ten příklad, který tady zmiňoval Kikim, případ atentát na Heydricha. Tam ten Gabčík, Kubiš a spol. Bojovali proti jednomu z hlavních představitelů toho režimu, který tady byl. Když to ti bratři Mašínové, oni nadřadili svobodu nad vlastně všechny zájmy, tomu podřídili všechno, riskovali svůj vlastní život. Nicméně nebojovali proti nějakým hlavním představitelům toho komunistického režimu. Sice proběhly jakési zprávy, že chystali únos Čepičky, ministra Čepičky, pak to zase bylo popřeno, ale oni v podstatě šli za svobodou. Cestou se vlastně překonali překážky nebo zabili lidi, kteří se jim nějak postavili do cesty, včetně toho řadového příslušníka nebo toho pokladníka. Ale prostě nebyli to lidi, kteří by chystali atentát na Gottwalda nebo na někoho hlavního. Takže možná z toho vlastně vyvírá ten rozdíl, že oni někdo je označil, že to byly v podstatě kovbojové nebo partizáni, možná je to zlehčení, ale oni nebojovali přímo proti hlavním představitel, pouze se prostřelili na západ, což se ale řadě lidem podařilo jinak tím, že prostě emigrovali, byť třeba taky riskovali. Já bych to jako argument nebral, a to z toho důvodu, že bych mohl opáčit, že Gabčík a jeho kolegové se neprostříleli, tak jaký pak jsou to hrdinové. Jo, to prostě není možný posuzovat podle toho, kde se postavili. Každý se postavil tenkrát, kde mohl. Důležitý prostě bylo, že tu pozici zaujali. A že teda neodpráskli Čepičku, tak jako parašutisti odpráskli Heydricha, to není věc, která by snižovala nějakým způsobem jejich hrdinství. Ale chápu to, že to vysvětlujete tak, že prostě toto hraje jednu z velkých rolí v tom rozdělení národa v posuzování Mašínů. Nebojte se, už jenom dvě technické poznámky. První je, chtěl bych zejména Pražáky a okolí upozornit, že každoročně kolem 25. února probíhá v Praze týden, který se jmenuje Mene Tekel, který je věnován této problematice. A pana Štětinu bych chtěl upozornit, že z 250 popravených tady bylo 13 skautů, že v knížce Lešanovského je uvedeno přes 600 skautů, kteří byli v odboji a kteří za to byli perzekvováni. Byli je na Jáchymovsku. A že to ale není určitě celé číslo. Ostatně i pan doktor Cepl, ústavní soudce, o kterém jste se zmínil, byl scout Hatch. Děkuju. Máme ještě dotaz s Kime? Kime, děkuju. Děkuju.
Já teda bych, jelikož se nám čas pomalinku naplnil, já bych to udělal jako na tiskovce, pokud ještě jsou nějaké dotazy, tak poslední. A pokud takový dotaz není, tak vám děkuji za pozvání a za pozornost a za diskuzi a nashledanou. Pane Štětino, nebylo těžké postřehnout, jak tady krásně souzníte s naším skautským bratrem Kimem? Díky, Kime, hlavně. My už se s Kimem známe dlouhá léta, tak je asi 10 let, víte, Kime. A 8 spíš, 8 asi. No moc hezky o vás mluví, ale každopádně, když jsme před téměřokrem rokem připravovali scénář tohoto semináře, tak jsme se úplně jednoznačně shodli na tom, že bychom vás tady chtěli, což se povedlo, takže za to velký dík. A přiznám se, že jsme trošku víc měli strach z toho tématu, ale jak je vidět, tak skauti opravdu, přestože jim až tak moc teď nehrozí, tak se zase až tak tolik nebojí, takže díky.